Krásný dobrý den, milí přátelé astrologie. Mé jméno je inženýr Jaromír Cikáda a budu to já, kdo vás ponoří do báječného a tajemného světa vesmíru a jeho působení na lidské plemeno. Tento měsíc, přátelé, je zasvěcen znamení Virgo, tedy Panny. A už z názvu se dovídáme, že jde o znamení neposkvrněné, čisté, krásné a lidské. Lidé v tomto znamení se vyznačují značnou dávkou empatie, vztahu k umění, smyslem pro spravedlnost, humor a v podstatě na co Panna sáhne, se promění ve zlato. V tomto znamení je narozeno mnoho slavných, krásných umělců, vědců, sportovců a pornoherců. Za všechny můžeme uvést například Petra Sellerse, Emira Zátopka, Jiřího Zemánka, Jana Nerudu či Dolly Buster. Tento měsíc, milé pány, patří vám. Díky působení Jupitera na Saturn a Ústřice na Pluto se budou dít velmi zajímavé věci. Zejména u pan, narozených v první polovině měsíce s ascendentem Vach, bude docházet k častému nálezu peněz v ulicích a v dopravních prostředcích hromadné dopravy. Tyto nalezené peníze si ale chrabré pany nenechají pro své osobní potřeby. Místo toho je budou posílat na různé charitativní účely. Například na účet číslo 720272020-0300, jenž podporuje vysloužilé nemohoucí astrology s mizernou penzí. Díky těmto šlechetným činům a působení mléčné dráhy na slunce budou všechny pany naplněny pocity štěstí, lásky a pohody. Tento měsíc je panám opravdu přáno.